K jednotlivým editačním módům. První mód je úprava počasí. Zde vlastně jenom velice jednoduchým způsobem upravujete náhled, který máte zde k dispozici. Tady je potřeba si uvědomit, že v editačním režimu ten náhled je opravdu jenom přibližný. A i nastavení počasí je jenom přibližné pro to, abyste věděli to, co děláte, jak to bude zhruba vypadat. Tady bude lepší se přepnout do nějaké ukázkové scény, kterou máme připravenou. Například tuto. A ukážeme si to na scéně, kde už jsou nějaké objekty, ať je to pěkně vidět. Když jsme v té scéně, podíváme se takhle někam směrem na bazén a vlastně v režimu nebo v módu počasí můžeme upravovat v režimu počasí můžeme upravovat jednoduše od kde je sever, to znamená odkud bude svítit to slunce, jak bude slunce vysoko, s tím, že ta změna i hned se propisuje. To je vlastně ta hlavní výhoda programu Lumion, že veškeré ty změny vidíte i hned. A nemusíte čekat na nějaký pokusný render, což většinou trvá několik hodin, když děláte neustále pokusné rendery a zkoušíte co a jak. Máte zde vlastně posuvník na oblaky, na mraky, které přidáváte, ubíráte, a vždycky chvilku trvá, než to Lumion vykreslí nějakou vteřinku. A protože čeká, jak se vlastně rozhodnete nakonec. A máte zde nějakou světlost oblohy. Na ten posuvník jenom pozor, protože pokud si to upravíte tady, tak potom v efektech vám to nebude sedět. A je dobré s tím počítat, protože jakmile pak tam dáte efekt slunce nebo sluneční studie, tak vám to nemusí sedět a musíte prostě vědět, že to máte nastavené jinak. No a samozřejmě těch mraků je několik typů, takže vy si můžete přepnout a ten typ mraků si vybrat. To znamená, je tady XY druhů mraků. Zde vlastně nějakých 9 předvoleb, nicméně potom v efektech máte veškeré ty možnosti dostupné. Můžete to kombinovat různé druhy mraků.